Ahoj, opět se vám hlásí doktor Rozec s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho let's play za trpajzlíky. Podíváme se na diplomaci. Teď jsem se tam lehce koukal, je tady pár zajímavých ještě věcí. Kyslev stále nechce obchodovat, ale to snad se změní brzy. Lothern a řád učenců možná vezmou dohody. Tak prej ne, tak nevezmou dohody o neutočení. Nechtěj, dobře, tak to byla jedna věc. Druhá věc je Talabekland, který by bychom mohli garantovat přístup pro vojenské jednotky. A stejně tak z říší bychom mohli zkusit přístup a obrané spojenectví, který nechtějí, to je škoda a nevadí. Takže to je jedna věc. Dobře. Co vy, pánové? Ještě ne. Onward. Tylea. Nechtějí nic, Tylea. OK, to bylo asi tak všechno. Thorgrime má bodík. Thorgrime. Bychom měli tam dávat to neposkornění, abychom trošku se zbavili té nákazy. To by se určitě hodilo. A ty máš taky bodík. A to by bychom mohli dát sice výcvik, ale mohli bychom ti dát taky hledač nepřátel. Jo. Tak. S tebou do postavení nemůžeme, ale s tebou bychom mohli. Posuneme tě ještě o kousek asi. A dáme tě do postavení a doplníš stavy. Tak. Grombrindal, potřebuje ještě kolo. Dobře. Ty kamaráde, nejel jsi na nějaký poklad náhodou? Tady je poklad, výborně. Pasivní schopnost regenerace. Dobře, a co to dělá? Příjmy za pivovary a brusíče drahokamů plus 6%. Stoupenec. Třeba se zbavit nějakých záští. Tady je mimochodem Skavenmoor, hlavní město Skavenů. Tak, a nemáme ještě jednoho trpajzlíka náhodou někde? Už máme. Já už se hejbal. A on je, jo, on je na chcípnutí vlastně. Já už si vzpomínám, Tady nám to Kvík hezky zboural. Takže Kvíku se posuneme dopředu. Jo, zkusíme předběhnout. Takhle uvidíme, co to s ním udělá. A já jsem přemýšlel, že my máme docela dost peněz na vytrénování další armády. Ty příjmy jsou docela vysoký. Mohli bychom vytrénovat další armádu. Mimochodem tohle už mě tady trošku vadí, tak uděláme tohle. Ungrima, železnou pěst, král zabíječ. Že bychom mu dali dva, tři zabíječe. Ten vypáky dobře, jo. To pejzik. Jo. Naverbujeme si další armádu. Tak, lamači železa, super. Nemáme ty zabíječe. Jo, tady žádný zabíječe nemáme, to je taky fajn, okej. Okay, takže
jeden katapult a jedno dělo, nebo dva katapulty? Dva katapulty. Gyrokoptéry se docela hodí, hele. Kušníky. Oni se liší akorát tím, že tyhle jsou pak lepší v boji, ale tomu by nemělo docházet. Takže čtyři kušníky klasický, anebo tyhle broukový hraničáře. Oni mají... Zbroj mají horší, ale já jsem na to koukal, já vím, ale už si to nepamatuju samozřejmě klasicky. Ale oni mají lepší zranění střelbou 29-25, do střely stejný, střelivo mají 20-22. Bonus za čelní útok mají 10-4. Hele, broukovi jsou prostě lepší, jsou dražší, ale jsou lepší. Takže si vezmeme 2-2. A vezmeme si 4 rovnou. A uděláme to zatím takhle. Počkej, kolik máme? Jo, hodnost je stejná. Možná bychom to mohli už... Ne, až příští kolo, ať máme co dělat taky příští kole. Uvidíme, jak se změní situace. Ty zášti, jak jsou na tom ty zášti, co tady máme? Proveď úspěšně pokus o zavraždění. To by se nám mohlo podařit. Když já je nemám vytrénovaný na to, to je právě to. Poraz, to se blíží, Kvíka, to jasně. Manfreda, to se taky blíží. Tak jo, tak pracujeme na tom. To je to hlavní, my na tom pracujeme. Já musím říct, že trpaslíci jsou tak asi jediný teďka v současnosti, kteří mi dělají radost. Není teďka ani za ještěry, ani za skaveny, ani možná za temný elfy. Ta není vůbec růžový a jediný trpaslíci se stále drží. Kvíku, ty parchante jeden. Ty jeden parchante chlupatá, ty. Teď si udělal chybu. Ty zemřeš, no ale je mu prostě... No, 1300. Vojenské spojenectví. Vy máte válku s Arachnosama. Já se stejně chystám na ten jich, takže... Tohl Nekrarch. Budeme se pokoušet zničit Nekrarch. Problém je, že on mě tady mě uzamkl. Já pak nebudu moc, nemám kudy ma úplně tam jít. Uvidíme. Ale jo, proč ne? Kvíka, zabijeme příští kolo. No, uvidíme zbytek. Tak, získáváme vlastnost, Grombrindal, náklady na stavby budov, jasně, dobrý. Manfred se opevnil, my ho půjdeme obléhat asi a půjdeme ho obléhat pravděpodobně s Okry Pekelníkem a s Grombrindalem, protože ty, kamaráde, máš tak... pocuchanou armádu, že se vrátíš do Drakenhofu. Takže my půjdeme... Takhle půjdeme. Budeme se držet pospolu. A ty půjdeš zpátky do Drakenhofu. Tak, tam se doplní žesky, dobře. Zubár, přebytek. Konečně, k našrakovo doupě. Určitě. Co zde? Obrané ty, obranou. Karakadrin je součástí. A potřebujeme růst. Bude trvat strašně dlouho. Ty jsi jednali mír, ty máme vojenský. Dobrý. Kazrané,
Jo, on zdrhne, ale tomu nepomůže. Tak. Ne, budem to bojovat, je to zbytečné. 23 trpaslíků. Tak, výborně. Zášť byla odstraněna. Jsme taky potřebovali. Jo, tohle stop. Tak, opravíme. S tebou půjdeme pro ten poklad tady. Paráda. Za mnou. Vylepšíme tebe. Tak, teďka vylepšíme tebe. Co tady můžeme? Ale to se bude hodit, protože mu budeme verbovat ty zabíječe, takže musíme sem pro zabíječe, OK. Takže takhle, tady verbujeme, já se chci ale ještě podívat na... poklady. Nebraná, dobře, ale musíme vyjet. Jinak zemře. Úplně nejlepší by bylo se asi vylodit někde. Ja, jenže to je všechno je to zabraný nějakým parchantem, takže to bude docela problém v tomhle ohledu. OK. On obléhá Galbaras. To by se mi docela líbil Galbaras teda. Valinžal. Ne, verbujeme jednotky. Tak. No počkej, můžeme tuhle naverbovat proslulou. Nebeské kladivo. Nechtěl jsem to dát někomu, co je z těch ošanů. O Krymu, že bychom dali gyrokoptéru. Jo, dáme jí o Krymu. Tak. Dáme jí o Krymu. To by dáme. Už asi toho moc nemůžeme, ale můžeme něco ještě. Můžeme. Kušníky klasický asi. Dva broukové, dva tyhle ty, tak. Jop. Dobrý. Skarsníku. Kam pak se vydali skřeti jedni? Máme nějaký úkoly tři. Co máme za úkoly? Jenom svém záště, nebo... Vypíškej, my máme... Co? Přidat se do války proti Averlandu. Jo, jenže Averland je... Má dobrý vztahy s říší, ne? Nemá Averland dobrý vztahy s říší, náhodou? Radši půjdu do války s knížatama, než s říší. Takže ne? To je urážka nás všech! To mě opravdu, ale opravdu, nemrzí. Stejně potřeba zabrat jejich území. Ježišmarja, ta Sigmarova sebranka už k nám zase přišla s prosíkem, viděli naše ničivé plamenové, ten zbraně škemrej, abychom se s tím podělili, stejně jako kdysi ostřelný prach. Postřílet je, cože? Oh.
Okej, okay. Postřílet koho? Lidé jsou opravdu přátelé, když se svůj pokrok podíváme si spojenci. Počkej, tak já se s nima mám... Oni chtějí, abychom se podělili o tajemství plamenometných zbraní. A tady je postřílet je. A tady je možnost, že si to necháme, to tajemství duševní. To je špatně přeložený, ne tohle? To musí být špatně přeložený. To jinak nedává smysl, ale... OK. Technologie. A heleme se. Náklady na verbování, to jsem měl mít. Zatím to necháme být asi, náklady na verbování. Kamenodolská věž, jasně. Potřebujeme trošku zase... Co je to on to zač? To je spoura. To je zcela zjedná spoura. Jo, spoura tady byla. Dá se tady vjet, OK. Víte co, že bychom vjeli sem. Vezmeme tu dima. Dobrý. Další. Valinžal, co tady? Tohle, za 1000. Beru. Bron. Počkej, tak mu dáme specialistu, dáme mu zranit. Bronovi dáme zranit a Bron by mohl jít zranit tohodle. Bron má 12 úroveň. 13. Nemohl, to by bylo docela riskantní. Jo, jenže tohle není těch Tefon Karstein a tohle jsou Kyřírova tam. Úplně se mi nechce to zkoušet. Jestli to Bronovi projde nebo ne, protože se obávám, že jako úplně ne. Tak, příští kolo započne obležení. Jasné. Tohle to určitě taky vylepšíme. Tak. Kamaráde, ty bys si potřeboval někde vylodit, aby ses vyléčil, protože takhle za chvilku zemřeš, což se mi nelíbí. A opravdu nevím, proč tady... Kolik jich je, si myslím. Ale víte co, ty ve výsledku nepotřebuješ, já jsem si je tam nechal jen tak ze srandy, abych tam něco měl s sebou, aby mu nebylo smutno, ale... my to uděláme takhle, protože ušetříme nějaký prašule. Výborně. Co tobě, kamaráde? Nic, pojedeme asi normálka. Normálka pojedeme, normální. Ještě? What the hell? Paráda. Tak, Ungrim. Určitě. Tohle by se mi líbilo, ale nemám inženýrskou dílnu. Proč nemám inženýrskou dílnu? To je inženýrská dílna, to je tady, ne, cech, hangár, cechovní, je. Je to tady, do prkínka. No tohle zrušíme. Protože já tady potřebuji postavit ještě tohle. Tohle potřebuji postavit a tohle potřebuji postavit.
Takže musíme zrušit tohle. Ale až odemkneme, až budeme mít přebytek, potřebujeme před 5 přebytek, máme 4 za 9 kol, takže až to budeme mít, tak to zrušíme. Dobře. Zatím teda verbujeme něco, nějakou pěchotu asi naverbujeme, nějakou normální dlouhovou sí určitě, dva regimenty kladiv. Může být. A všechno? Je pravděpodobně úplně všechno, co jsem chtěl. Tak, uvidíme. Co vymyslí? Von Karstein. Mírová smlouva ani mi nenabídne žádný prašule. Tak. Ne! Oni zabili Brona. Ne! Oni zabili Cordena. Co? Brona? A ještě tam byla jedna vražda. Ti sjednali mír. Co vy chcete? Obranné spojenectví. Jasný. Všechny vás ochráním. Když půjdeme do konfederace. Pohraniční knížata to tady zabírají normálně ve velkým, ale... Mně se úplně nevyplatí tyhle ty sídla, nebo jako není to špatný, ale zase se mi nechce jich mít tolik. Nevím. Takže takhle. Kazrané. Bys mohl sejmout tohodle. Jsou to zkušenosti. Dobře. Doli v dračím rohu. Spíš důl u hořké řeky by měl mít pěchotní budovu. Pravděpodobně to znamená, že my tady nemáme nic na růst, takže růst, OK, vylepšit, OK. Jo, to je dobrý tohle. Co zde ale? No určitě tohle. Potřebujeme, ty bláho, to potřebujeme mít pěkně chráněný, tohle budou. To musíme. A naši pokladníci. Tady je poklad a tady je poklad. OK. No. To docela zabolelo normálně, teda ty přirozené ztráty tam. To docela hodně zabolelo, ale... Co dál? Máme ještě nějaký prašule, černým kragu teda, můžeme ještě něco vybudovat, ale úplně nevím, co bych tady chtěl budovat. Úplně jako nevím. Tady budeme tohle. Možná... Chcem upgradeovat možná tohle leda tohle. Ještě kouknem na diplomaci. Taky
Kislev nic, Tylea taky asi nic, jsou malý změny, nic. Prdíme na to. Prdíme na to. A jdeme na to. Tohle bude zajímavá bitva asi. Má zkušený jednotky, proslulý jednotky. Šup, za pět kol. Vyhladovíme ho. Můžeme, proč ne? Mohli bychom. Přišli jsme obrona. To mě jako docela hodně nakrklo. Ale teda fest. Tady, co tady? Ještě něco, možná lamači železa. Budeme mít dlouhovou sí, kladiva, lamači železa, dvakrát, dvakrát, dvakrát. A... no to ne, to už je moc, ty bláho. Že bych bral tak... a nebo kolik vezmeme těch trollbíců? Dva regimenty? Tři regimenty? Čtyři je moc, dva nebo tři. Tři asi. Když už tak už. A... ty varhany by se mi líbily. A tihle jsou taky, ty horníci s těma náložema jsou docela šikovní, ale... některým armádám to dost zamává s morálkou. No, tak jo, no, tak jdeme dál. Tak jdeme dál, uvidíme, jestli... jestli von Karstein vejde do protiútoku. Ale tady se nám to mydlí. No, jsem zvědavý, kdy vyjede Orion. Orion? Orion. Oreo? Čokoládové Oreo? Ale Beckland, vojenské spojenectví chtějí. Proti komu? Proti Karsteinům. Proč ne? Oni budou chtít pak válčit, že jo, s jinýma frakcema v říši. To je pošleme do háje. Ale setkali jsme se s dvěma dalšíma frakcema, což je pozitivum. A... Bron je připraven. Ne, Barundin. A, Barundin. No konečně, Barundin, hele, kamaráde. Co, kdybychom to zkusili takhle? Čtyřicet. Uvidíme. Neúspěch? Nic. Dělá si ze mě ten pohraniční kníže srandu? On to fakt zabírá tady celý takhle. OK. Waldenhof je malá. Já jsem chtěl ale tuhle provincii pro sebe celou. To se mi nelíbí. To se mi nelíbí, ale... chtěl mám takový pocit, že tohle to bude... bude ideální záminka k válce. Potřebujeme snížit tady asi tohle, tu nákazu. Dobře. Tady verbujeme ještě jedno kolo, pak si přesuneme sem do provincie pro zabíječe. Runotepec. Zlato. Pro tány. Stejně tány nemohu. Podíváme se prvé na poklady. Ježíš, tady je zase to. Tady není. Tady jsou přirozené ztráty.
Výborně, Tak, podél pobřeží, kamaráde, podél pobřeží. Nejsiš na tom nejlíp. Co tady? Zabít. Katapulty 65-13. Ty k nám ani nedošly a byly mrtví. Beze ztrát, nice. Výborně. A ono to udělalo level, to je hezký. Tak se mi to líbí. To by dáme. Nesmrtelnost je až na 20. úrovni rozhodný. Těžko, obrna z boji zblízka, výborně. Ale znamená to, že s tebou ještě vyrazíme. Sem. On zrušil obléhání Galbarazu. To se mi líbí, ale. Protože se mu to nepovedlo. On to nedobil. OK. To zkusíme my. Valinžal tam je. Máme tohle, ať máme větší příjmy. Tak. Tady verbujeme, tady tohle, tady tamhle to, tady všechno, tady konec. A je to konec epizody. Takže já vám pro dnešek moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 za našeho let's play za trpajzlíky. Hele, poklad. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.